Tarec, moje jméno je Ivan a je tady další Acast. Já vám na začátek jako vždycky chci moc krát poděkovat za vaše aktivity na streamovacích službách Spotify, YouTube a Hero Hero, protože na Hero Hero vás je víc než 600 a pro mě je to prostě furt naprosto nepředstavitelný a neuvěřitelný číslo, takže vám moc krát děkuju, bez vás by to nešlo. Vážím si vás všech, píšete mi moc hezký zprávy, moc hezký feedbacky, moc hezký komentáře tady na YouTube a znamená to pro mě moc, takže chci, abyste to věděli a jdeme na další Acast. Intro. Zdarec, já vás vítám u dalšího iCastu, u nejlepšího podcastu ve střední Evropě v tuhle chvíli. Je tady se mnou muž, který má mnoho pozornosti v tuhle chvíli na sociálních sítích a měl i v minulosti. A tím mužem je Markus Revolta. Markus. Hello man. Je to tak, jsi Markus nebo Markus Revolta? Jsem Markus. Dobře. A kdo jsi Markus v tuhle tu chvíli? Kdo jsem? Takže to, kdo člověk je, je to, co dělá, takže definuje člověka to, co dělá, takže co dělám. A co dělám? A točím motivační videa už tři roky na sociální sítě. Tři roky to? Tři roky co se týče Businessu, třeba podnikání, co jsem k tomu přiřadil. Jinak točím spoustu videí i o motivaci o životě. Dělal jsem dlouho motivační rep. Teďka už poslední tři roky se věnuji podnikání. Mám tři slušně rozjeté firmy mhm. a další dvě teďka úplně nové. Mojím cílem je vybudovat slušně pět firm, které budu řídit. A napsal jsem dvě motivační knížky, a jsem zakladatelem konference Double Motivační, a která byla poslední v Brně a teď plánuju další tady v Praze. Takže tak. Hezký, na úvod, super. Když říkáš, že motivuješ lidi nebo chceš motivovat lidi, jak to děláš? Hmm. Definice motivace je jakákoliv pohnutka, která způsobí, že druhý jde do činu. Jo, takže když dám příklad, jak když jsem repoval, začal repovat v roce 2012, tak spoustu lidí mi jako chválilo ty písničky, že se cítí dobře z nich a tak dále. A moje druhé album v roce 2014, které jsem vydal, bylo Motivace k činům. Proč? Protože já už jsem byl unavený z toho, že jsem říkal nějaké názory a lidi říkali, to jsou super názory, to je bomba, asi s tím stotožňuji. Ale že kurva za rok a nic. A oni jenom řeknou, jo, mně se to líbí ty názory, to je fajn. A já takové, jsem neviděl ten posun. Tu a změni. takových lidí si měl hodně okolo sebe, u kterých to viděl, jo? že já jsem je potkával na koncertech, jo, oni vlastně za rok byli furt tam, kde byli. Mm -hmm. Říkám, kurva, co s tím budu dělat, jako. Uh, tak jsem natočil abu Motivace k činům 2014 a tam už byly motivační pecky. Cvič, běž něco dělat, mm -hmm. sportuj, nefetuj, nechlastej. A na tom to bylo založené a konečně jsem začal vidět změny že lidi začali psát už ne, jo, líbí se mi tvoje názory, ale už začali psát a to je to, proč to že něco změnili na základě změnili toho, něco. co jsi dělal. Takže motivace je pohnutka, je to ze slovníku, aby člověk, pohnutka, která k činu. Že máš spoustu lidí, kteří mluví krásně, nádherně a wow, to jsou krásné názory, o, oh, to zní super, to se mi líbí. Protože na druhý den už ten dobrý pocit nemáš. Mm -hmm. Takže já se soustředím na to, co způsobím, jak komunikovat, co dělat, mm -hmm jaké videa natáčet, co přednášet, jakou hudbu skládat, aby ten člověk pak šel a něco fakticky změnil a udělal. A tohle to se teda v začátku prostě nedělo, bylo to, že se lidi jako sotožňovali s myšlenkami, byli za to rádi, hypovali jako ty myšlenky, ale nedělo se to. A teď, teď, už se to reálně děje, teď už teda reálně vidíš ty výsledky kolem sebe a co, co to je nejčastěji jako za výsledky a co, co to je za lidi, kteří se teda o tebe v tuhle chvíli jakoby inspirujou? Tak Jak můj záběr je široký, takže chodit denně desítky zpráv. Okay? A já jsem to kdysi i měřil. Pozor, já jsem to měřil. Když jsem udělal prv, první album jako raper Revolta, okay. ještě, evoluci vědomí. A už jsme zase <laughs> v minulosti. <laughs> no tak, tak minulost je prostě součástí toho, a... kdo seš teď ty, takže bylo Zouhlas. by nesmysl se té minulosti vyhýbat. Že jo? Takže... Souhlas. A já jsem udělal první album Evoluce s vědomí o názorech na společnost. A strašně to vybouchlo. Druhé album, už jsem byl z toho unavený, že jsem neviděl změny, tak bylo Motivace činů. Já jsem nechal člověka projet celé moje zprávy na Facebooku a zjistilo se, že trojnásobně víc zpráv přišlo z toho druhého alba Motivace k činům, které byly o tom cvič, makej, sportuj, disciplína a už to bylo konkrétně zaměřené na toho člověka, nebuď poserá makej. A do toho jsem se zamiloval, že jsem chtěl způsobovat něco, co lidi pak ti napíšou, OK, já jsem to změnil, že teď co se děje. Lidi mi píšou, že díky mojim motivačním konferenci nebo knížkám vydělávají více peněz, hmm. a mají více energie, jsou více pracovitější, nebojí se, nebojí se jít do projektů, mají více odvahy a tak dále. A tak dále. A to je teďka ten motor, který tě momentálně jako žene v tomhle tom dál, protože tvoje videa na Instagramu, na TikToku jsou docela úspěšný v tuhle tu chvíli. A takový lidi už tady byli i v minulosti, který se snažili jako motivovat a v Americe už to jede jako nějaký pátek, ale někdy právě tady ty věci hapnou na tom, že sám ten motivátor na něm musí být, na tom samotném motivátorovi musí být vidět ty výsledky. A je, je to, je to, je to i ta věc, proč se to u tebe jako změnilo, že dřív třeba si repoval o tom, u toho prvního alba, ale třeba sám si to lidem nemohl tolik ukázat jako na sobě a potom druhým druhém albu už třeba byly vidět výsledky u tebe a proto to lidi začali vnímat jako víc, nebo čím, čím, jako víš, kde se to teda přepnulo. Hmm. A bereš to tak, která je, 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 je ta filozofie je taková, že musíš to ukázat na sobě, ten progres, proto se chlubíš tím, že prostě máš ty firmy, jo, že nechlubíš, ne, ne ne, nebojíš se to říct na nahlas, že máš nějaký peníze, že si je dal tamhle, tam, že si můžeš koupit tamhle to, protože dřív to u tebe nebylo o tom materialismu, ale ten materialismus si do toho zařadil i z tohohle toho důvodu, aby lidi viděli ten progres i u tebe? Jo. To, na čem to celé stojí, bylo moje pozorování. A to znělo takto. Člověk si poslechl moji písničku v minulosti a řekl mi, wow, cítím se z toho super. Jo, líbí se mi to. A říkal ti, líbí se mi to. Ok, fajn. Nebo pomohlo mi to z debky. Mm -hmm. za, za týden byl zase v debce. Ty Ale tady. pak jsem viděl, mm -hmm. že když jsem lidem pomohl dát motivaci směrem vydělávají více peněz chlapům, jo, takže mám lidi. Ještě když jsem konzultoval uh, lidi a firmy a tak dále. ty když člověku zmíní, že o finanční situaci, tak to je trvalé. O hodně trvalejší, než když mu dáš oh. dobrý pocit. A do toho jsem se to se mi strašně zalíbilo, že když týpek šel a uh, začal vydělat dvojnásobně více peněz, vybudoval tři, čtyři pobočky, říkám, wow, a to je trvalé. Ale to, že člověku způsobíš na chvilku, že se cítí dobře, na druhý den za dva, tři dny je zase tam, kde byl. Takže mě zajímají ty trvalejší hodnoty. A pravda je taková tvrdá, že když pomůžeš člověku vydělávat, dobrému člověku, s dobrými záměry, pomůžeš více vydělávat peníze, on způsobí daleko víc věcí. Jo, no, tak to asi to asi dává smysl. Mm -hmm. Takže seš ty... Pomohl někdo tobě? Jakoby. Kdo, kdo pomohl tobě v tom případě? A... Když to nebyl jako ty sám. Samozřejmě byl to ty sám, ale kdo byla ta inspirace, kdo byl ten jako zážeh v tom... Amerika. Kdo konkrétně? Amerika. V Americe třeba je frajer fakt Grand Cardone, to je taký za mě jediný člověk, z kterého já si dokážu vzít inspiraci, jinak jsem nikoho nenašel. A Grant Cardon je vlastně number one marketer Forbesu. Mm -hmm. Skvělý frajer, viděl jsem jeho semináře, a tam se mi to strašně líbilo, že jsem viděl ty dopady. On udělal v Americe konferenci pro 35 tisíc lidí. Motivační business konferenci. Mm -hmm. V čas, kdy byl Super Bowl. Takže frajer. A viděl, viděl jsem ty změny těch životů. A už je ve stejný večer, kdy byl Super Bowl, jo? Tak. OK. Totální kůraž. No takže tyhle semináře, tyhle konference, protože já sám jsem v životě tekl s prachama. Akorát kdo o tom mluví? Kdo o tom mluví, že má problémy s prachama? Za to se lidi stydí. Mm. A já True. jsem vzdělal hodně těch story, že jsem chtěl natočit nějaký velký klip, zjistit, že to je redka, a že to stojí hodně peněz a nemáš na to, cítíš se z toho mm. Že Máš tady ten sen, máš tady to, co chceš udělat, máš tady tu vizi a vidíš, že je dobrá a nemáš na to prachy. Mm. Já jsem nebyl mainstream, že? já jsem repoval. Pro určitou Že skupinu lidí, jasně, tak dále, takže já jsem neměl sponzory. A no, pak jsem si uvědomil, OK, v minulosti jsem měl názor, peníze jsou uh, nedůležité. A život mi ukázal moje pozorování, jsou a důležité. OK, tak to změním. Bum. A teď jsou důležité. A uh, jelikož mě zajímá pravda, je jedno, jak je bolestivá. Je jedno, jestli se mi líbí nebo nelíbí, pravda je pravda. A život, když má člověk uh, racionální vnímání, tak zjistí, že čím víc peněz má, tím větší věci uh, může dělat. Věci. A je to tak, že by každý, každý na tý, nebo každý, že by každý úspěšný člověk měl chtít dělat uh, nějaký další dobrý věci, nebo je to OK, když uh, mám peníze, ale žiju si svůj jako, život, jsem s, tím, já, jsem, s tím v, jsem, s tím spokojený. Vlastně. Já prezentuju to, jak žiju, já prezentuju, jak svět vidím já. A já vždycky říkám, že jo, uh, tím, že já neplatím žádnou reklamu. To je všechno vyráb, co se teď stalo na těch sociálních sítích. Mm -hmm. A já věřím, že tam venku jsou stejně posedli lidi jako já tím úspěchem a tím, že jsou dělat velké věci a prostě si to najde ty správné lidi. Decid. Já stoprocentně nejsou všichni takové. Ani to není reálné, aby takoví všichni byli. Takže já komunikuju k těm lidem, ke kterým ten message dojde. To, že se to pak extrémně moc lidí sdílí, tak je jasné, že. Uh, někoho se to nedotkne, ale stejně i ten zaměstnanec, když je, tak si z toho může vzít, že budu makat víc, přidám se k projektu uh, nebo k firmě, která dělá uh, záslušné věci. Jo? To nejhorší, co je, mm. když ten zaměstnanec je ve firmě a má úplně v píči, můžu mluvit prostě? Můžeš, ale netolik. <laughs> má úplně v prdeli uh, ten produkt té firmy a nezáleží mu na tom. Tak běž dělat do jiné firmy. Takže každý z... Já... Jsem zastánce, že každý si z, toho, z té mojí motivace může vzít něco. Někdy mluvím o biznise, někdy o morálce, nejvíc o disciplíně. Mm -hmm že i ten zaměstnanec jo, za Whatever. třeba za mě, za mě jako když by, kdybych to měl brát ze svého pohledu, jako proč já bych tě sledoval, kdybych tě našel, jako kdyby jsme, kdybychom se neznali, bychom se už jako nepotkali předtím a tohle, tak já bych tě sledoval třeba primárně kvůli tomu, že se mi líbí, že, že, se snažíš jako prodrat tu disciplínu, hlavně tu disciplínu. Ani ne tak ta motivace, prostě každý vidí motivaci trošku v něčem jiným. A třeba když bych byli už i na českém TikToku je pár lidí, vlastně možná i dám, který jeli takovou tu jako motivaci a hodně jako prezentování svých vlastních výsledků, ale ono to časem jako přestane když to řeknu, přestane tě to bavit, protože je to jakoby furt to samý dokola, tak jaká je tvoje vize? Je to o tom opakovat ty stejné věci a třeba z jiných úhlů, nebo víš, jakože aby, aby ty lidi, Budou přicházet furt noví lidi, kteří potřebují tu motivaci, a nebo je to o tom udržet ty lidi, který si motivoval a, a, vidět jejich výsledky? Víš, já nevím, jako ta otázka je hrozně složitá a na položení, rozumím, ale. Silnější, rozumím, silnější uh -huh. než motivace je stát se posedlým. Silnější než ještě tohle je inspirace, proto jsem transparentní. Já nepotřebuju sdílet svůj příklad, že mám tři firmy v rozjezdu, neříkám, že jsem závodou v rozjezdu, ale já věřím v to, že ty, když ukazuješ dobrý příklad, tak ti lidi vidí, že je to reálné a oni, OK, jim ukazuje, že je to reálné. Tak inspirace je daleko větší. Víš, víš, co se říká, tak s kým si, taky jsi. To je pravda. To je to tak, no? To je fakt pravda. A Když se začneš pohybovat mezi lidmi, kteří mají disciplínu, začneš být disciplinovaný. Když se začneš pohybovat mezi lidmi, kteří hulí každý den, začne tě to tíhnout k tomu hulit každý den taky. Hmm. A co je můj cíl s těma sociálníma médiama, že to je totálně zajímavá platforma, totálně jiným obsahem. Hmm. A samozřejmě mládež se na to dívá. Já je chci prostě ovládnout. Já to říkám jako na rovinu. Já je chci ovládnout. Chci uh, nejvíce sledovanosti proto, abych ukázal, že většina lidí to vnímá tak jako já, akorát nekřičí ty dobré věci uh, do světa. Lidi chcou zlepšovat se. Lidi chcou disciplínu. Lidi chcou být úspěšnější. Lidi chcou i to lepší auto. Proč jim to nejde teda? Většinou. Proč se k tomu musíme Málo jakoby dokopávat? Málo lídrů. Takže málo lidí podobných, málo lidí. jako seš ty v tomhle případě, jo, na se považuješ se za lídra, který je ok. 100 a já nevím, lidi nemají rádi, když to sám o sobě řekneš, ale to, tak to je, taková je pravda. Kdo přijde do naší firmy, tak každý jeden člověk, který pro mě pracuje na kanclu, ti řekne, že to, že se pohybuje v mém prostředí, to totálně je posouvá dál, protože to vidí ti lidi. Mhm. Oni to vidí. Oni vidí, že uh, jsem na kanclu nejdýl, oni vidí, že jsem tam od rána, oni vidí, že zvládám řídit uh, momentálně čtyři firmy, oni to vidí. A jim to posouvá ten potenciál dál. To je úplně jednoduchý příklad. Prostě když chceš hrát basket, tak co děláš, když chceš hrát basket? No nebudeš se pohybovat mezi fotbalistama, že jo? Přesně tak. Tak když se za prvé začneš sledovat, já jsem sledoval Kobe u Bryanta, a začal jsem kopírovat jeho pohyby. Hmm? Začal jsem kopírovat jeho pohyby a pak si najdeš vlastní styl. Takže já radím každému člověku, chci si něco naučit, a i na konzultaci, chceš si něco naučit, já nevím, chci být nejlepší fitness trenér. Začni sledovat nejlepšího, nejúspěšnějšího fitness trenéra v Česku, začni se od něho učit, v podstatě trošku ho kopíruj a pak si najdi vlastní styl. Hmm. Tak se to dělá. Ve fotbale co, koho kopíruješ? Messiho, Ronaldo Ronalda hmm. a pak si teprve najdeš vlastní styl. Ty potřebuješ nějaký role model, než si najdeš tom to svoje. Řekl, to už je bragging, jako ochlubení se. Každý můj ředitel jakékoliv firmy mi řekl, to, že dělá pro mě, ho posunulo odsud sem. A no, tak to je v pořádku, jestli ti to opravdu řekli a není to kes, tak nevidím problém v tom to říct. A to, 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 co říkáš, mi přijde extrémně, jako teďka mi dochází, že vlastně já jsem před pár Teď nám dával na stolíčko něco, jako že, moje, že spoustu podcastů mě začalo kopírovat v určitých prvcích, úplně, někdo úplně jednak u jedný. A teďka mi vlastně Oma. jako dochází, že v tom případě já jsem pro ně nějakým způsobem asi role model, Přesná. protože to vyrostlo enormně, tohle, tamto. A nebyly to jenom detaily, byly to vidit, viditelné věci na první. A teď mi asi dochází, že v tu chvíli asi oni mě teda berou jako role model a vlastně bych to teda neměl jim asi mít za zlý v tu chvíli. Fantazie, gratuluju a úplně nesnáším, když lidi. No, mě kopíruje. To je fucking fantastické. Hmm. Podívej se na Ilona Muska. Nemám to uvěřené, četl jsem to, jo. takže nevím, jestli to je pravda, ale myslím si, že jo. četl jsem ten rozhovor a uh, oni se optali, že jeho patenty jsou veřejné, Tesly. Oni jsou veřejné. Mm -hmm. Oni se optáli, vy se nebojíte, že vás To znamená, že může někdo vzít ten patent a použít do pro... Okay. A on říkal, ne, proč bych se měl bát? Já chci způsobit energetické dobro. Yes. Což znamená, že když přijde někdo do na základě mojich výzkumů, udělá lepší věc, fajn, to je dobré posvět. A on mu říká, no a pak zbankrotuje. No tak zbankrotuju. To je chlap. Ok, ale ne, nemáme to podložený, je nutný říct, že teda... Četl jsem je to, to, to byl to rozhovor, okay, okay. Uh, mm -hmm. neuvěřoval jsem to, ale uh, bál jsem se s lidmi z energetiky a potvrdili mi, že jeho patenty jsou veřejné. A ta myšlenka jich... zatím mm -hmm. je, proč by člověku mělo vadit, že ho kupuješ, tak se půjde. Jo Jo, ne, má, máš jako v tom pravdu, no. A ono, ono asi, když člověk, to, já jsem v tu chvíli, jako dost rychle mi to došlo, přemýšlel jsem v tom v tu chvíli jako ve špatným. Řekl jsem si, víš, proč, proč to vlastně jako by dělaj. Ale... Sám říkáš, že je Jo, no. Ty se učíš od nejlepší. Jo, no. <laughs> Kurva, to je základní princip. Když jsi děcko a jdeš sportovat, hmm. tak kurva se podíváš na někoho, kdo hraje dobře a začneš ho kopírovat. Lidi, furt s tím, on kopíruje. So what? Já ja, každému člověkovi, i když jsem konzultoval sportovce, nebo hmm. ten příklad je fitness trenér, já jsem vždycky říkal, kdo je v Česku, jsem se zeptal, kdo je v Česku nejlepší fitness trenér, nejúspěšnější, nejbohatší a má nejvíce klientů. Oni mi řekli, ten, ale lámka třeba. Hmm. Fajn, sleduj ho, dívej se, jak to dělá, uč se od něho, studuj ho uč se od něho, začni to dělat podobně v první fázi, udělej první fázi a najdi si v tom pak svůj vlastní styl, protože mm. jí ten Kobe Bryant kopíroval Michaela Jordana. Je to veře... Přiznal to, dokonce Jordan říkal, že Kobe Bryant je jediný člověk, který by ho porazil pravděpodobně jedna na jedna, že má šanci jako jediný, protože mu ukradl všechny jeho pohyby. No neukradl, to, to, musí říká inspirace. Mm. A, to, a to je, to je celý princip leadershipu. Co znamená, že mě nevadí. Třeba můj ředitel, já chci dělat lepší, lepší manažer než já. Hmm. Why not? To je fakt. Ne, jako já se s tou myšlenkou úplně Mi že... Mě říkala, říkala bývalá přítelkyně modelka, krásné fotky nafotila. No holky mě začaly kopírovat. Super, gratuluju. Bomba, se o tebe inspirují. Vlastně, je to možná i vytváření zdravé konkurence, že jo? Protože tím, vlastně tím, že najednou seš ty ten role model, tak vlastně zvedáš jakoby úroveň Jasne. obecně v tom, v čem, co děláš, že jo? Kdyby přišel druhý Markus a začal si pat na Instagram a měl, po, nebo na TikTok, na sociální Jasne. sítě, a začal dělat ty věci podobně a začal by mít podobný úspěch, tak co uděláš ty? Vlastně půjdeš a řekneš si ty Jasne. vole, teď to musím jako nabustit ještě víc, jinak mě ten týpek přejede. Nenávidím. Dobře to říkáš, nenávidím, není důležité vyhrát, je důležité se zúčastnit fucking půsi? Když člověk to dítě hraje zápas a prohraje, jaká je jeho reakce? Většina. No. Začne brečet. A my se tu přirozenost v těch dětech snažíme zabít tím, protože ty matky a ti otcové nečelí, nečelí, že oni jeho brečí začnou holitovat lítovat. U, nebreč. Já, co bych udělal, a tak to udělám už mladého člověka, no fajn, tak jsi prohrál, trénoval, trénovat, abys příště vyhrál. Ne, ale, nebůl. Přesně tak. Mm. A klidně bůl, Yes, a jsem si bůl, loptu a Bul a u toho tréninku. <laughs> no, běž no, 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 trénoval. A vybul vy se u toho kurva, no, vole. No, jako. A udělal jsi tady to někdy? Měl jsi někdy takový pocit, že ti někdy něco nešlo, že jsi něco totálně třeba dojebal, nebo že tě někdo v něčem přejel, a ty jsi říkal, ty pičo, vole, to je, ještě tam narval těch 10 masů a půl navíc, třeba. Víš, jako a že. A, a platí to ve tvém životě teďka obecně tady z toho, že jakmile se to začne, jakoby, jakmile cítíš někde nějakou prohru nebo jako jak sedíš nějaký nedostatek, tak to v uvozovkách jako obrečíš metaforicky, ale jdeš dál a, a posouváš. Já na 100%. U mě je akorát, že já nemám problém říct, že někdo je lepší v něčem než já. Grand Cardon je lepší motivátor než já. OK. Nemám Jev... problém, lidi, já nemám s vlastně tím problém. A tím, že nemám problém si to přiznat, tak co znamená? To ani pro tebe neznamená žádnou hrozbu, prostě, že jo? Že se dokážu naučit něco. Yes. Ale když si lidi řeknu, co ty Markus vole chytrolin, tak se nic nenaučí. Sebe rozvoj. Ale nemá v sobě, protože nemá v sobě to, kur, dám příklad. Přijde k nám uh, frajer a marketingovou firmu a přijde uh, klient k nám do kanclu, má schůzku s mojím obchodákem, že chce od nás marketingový uh, plán, který děláme na měsíc, uh, že jim hmm. zprávujeme sociální sítě, vytvoříme jim obsah, natočíme, nafotíme a zaplatíme jim reklamy. Přijde dospělý pán, okay, co má firmu a můj obchoděk se optá, jak jste se dozvěděl o nás? No, toho Markuse na videích. A viděl, že má takovou negativní reakci. A co? No, já ho nemám rád, toho Markuse. Proč tady jste? Protože vidím, že má výsledky, vidím, že tomu rozumí a to, že ho nemám rád, to je jako vedlejší, jak udělat dělat biznis. Come on, man! Kdo takhle přemýšlí? Kdo takhle přemýšlí? Lidi jsou furt, jaký na mě dělá dojem? Je milý? Vypěk je? Jak je oblečený? Fuck that shit výsledky. A takové lidi a respektu. Kámo, kdybych měl říct, kdo mi je sympaticky, nesympatický. já se neřídím tím, jestli mi je mě někdo sympatický nesympaticky. My, když jsme se viděli poprvé, tak se jsi mě taky zeptal, co si o tobě myslím. Jo. A já jsem ti řekl, no, někdy, někdy bych chtěl dal tečku. Ne? Ale vlastně řekli jsme si to tjo, při první pěti větách, snad. Hned první to otázka, to byla vlastně. Přesně tak. A jelikož? Tru. Já už mám těch story takových, hm že na začátku mě někdy lidi no, nemají jo, jo. rádi, až mě poznají, že mi to je úplně A to jsem ti neřekl, já jsem jenom řekl, že občas by to. A ale víš, jsem to myslel, samozřejmě. Že, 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 spoustu věcí jako dobrý. Je, přesně tak. dobrý, já jsem ti na to řekl, že si drzej, jo. ale jo. <laughs> že to respektuju, protože jsi mladší a já jsem tady od toho, abych pozvedával mladší, ne abych s tebou soupeřil. A hlavně to vůbec není, jako by to k ničemu nebylo, že jo? Není vůbec přesně důvod já, s kýmkoliv. Já, jsem tak sebou jistý, že když na mě někdo něco zkusí, já jsem z toho úplně v pohodě. Protože ty, to je jak, to je jak představ si, že by přišel někdo záhrama a řekl, mu, ty nemůžeš hrát hokej. Okay. Co okay. so what? Mě je 33 let, podnikám dva roky, během dvou let jsem vybudoval jednu firmu o 60 obchodácích, slušné obraty, uh, druhou firmu mám teď na Slovensku, nakupuju ty zboží za 25 milionů, máme prodané v prvních dvou, uh, v prvních dvou týdnech za nějakých 15 milionů. Mám tam obchodního ředitele, výkonného ředitele, máme tam 40 obchodňáků pokryté, 60% slovenská za 2,5 měsíce. Někdyž někdo napíše něco, o ty nevíte. A chodí ti ještě takový zprávy? Chodí ti správy zprávy od lidí, který... Zprávy 100% pozitivní. Uhum. Zprávy 100% pozitivní. A někde něco jiného? Je nějaká negativita kolem asi, tebe? Asi v komentu, ale nedávno se stalo to, že, že já mám rád, já se někdy podívám do komentu v rámci pobavení a mám rád jako uh, to nadnes. Takže jsem spoustakrát jako dělal, tam někdo, já nevím, psal. Uh, bože, bože, to, jak to děláš, je hrůza. Mm -hmm. říkám, já nejsem Bůh, neoslovu mě Bože, já jsem Markus. Jestli si s toho udělám stranu, proč? Protože mám rád jako nebrat si to osobně a ukázat lidem, že si z hejtu, jako nemusí se ti to vůbec dotýkat. Mm -hmm. A nedávno říkám, najdi mi uh, mojemu člověkovi, který mi uh, hlídá sociální sítě a dává tam obsah, který natočíme. Říkám, najdi nějaký negativní komentář, na který můžu vtipně zareagovat. A Rezo nemohl Já ne? půl hodiny hledal v, mojich příspěvkách a nemohl najít žádný negativní. Takže teď je to tak, že asi 90% je pozitivní. OK. A pamatuju, co jsem ti říkal. Lidi jsou někdy... Uh, ten fake je v tom, číst komentáře a brát si z toho něco. Proč? Když se podíváš, jdeme tomu, dám příklad. Mám příspěvek, který má 30 tisíc lajků. Like. A je tam 300 komentářů. I kdyby těch 300 komentářů bylo negativních, 30 tisíc lidí dalo, že se ti to líbí, což znamená, že to by bylo 1%. Hmm? Jedno procento. Zajímá tě jedno Ne, vůbec, jasný. A já jsem měl problém, to jsem ti i psal, že jo, jak jsme, jak, jsme, jak jsme řešil, že jsem podcast, že jsem dal hned vlastně od pátého podcastu nějaký hero, hero, bonusový obsah a tak dál. Dal jsem to za, já nevím, 6 euro tohle, to, mám to furt za 6 euro a psal jsem ti, že tam najednou bylo 30 komentářů prostě o tady tom a já jsem si říkal, ty vole, jako on, jako tak je, je teda něco špatně nebo není, ale pak přesně, jo, jak jsme si to, jsme si to ujasnili, že prostě dalších x desítek tisíc lidí je s tím v pohodě, dalších hmm. x stovek si to předplatilo, protože to řešit tři, který vole řeknou, eh, on dal vole bonusový obsah vole za peníze, přitom já jsem jim dal velkou část zdarma a oni si stěžují na to, že já jsem dal něco, že jsem dal kousek navíc jako za peníze. Nikdo jim ten kousek za první den nutí. Víš, nebo jako, jaká je logika věci okolo tohohle z toho? nechápu to prostě. Negativita užírá strašně moc pozornosti. Strašně moc pozornosti. Proto já radím všem úspěšným lidem, nikdy si nic neber z komentářů. Pojď tam, jenom pokud si dostatečně máš nad sebou kontrolu, že tě to nedostane. Pokud ji nemáš, tak tam neles, neles protože a než je to většinou maximálně 10%, protože hater je fucking loser. To je pravda. Hater nemá pozornost ve svém životě. Většinou to je člověk, který tam nemá profil. Nebo a chce tu pozornost fakt, tím, když, jim, že píše ty srčky, že jo? Jeho jediná šance je jít, takže jdeme tomu je Markus, který má hodně pozornosti, nebo nějaká, známá jiná osobnost, tam má hodně pozornosti. Jeho jediná šance, jak ve svém a, smutném životě získat pozornost, je jít do prostoru, protože lidi si čtou komentáře známých lidí, jít do hmm. prostoru, dá tam nějaký koment, na ně dostane 10, 20, 30 lajků, někdy se mu podaří 100. Cítíš se jak boss. Já mám pozornost. Poprvé v mém smutném životě mám pozornost. That's it. Fucking upíři. True, já vždycky vlastně no. říkám, hej, založ si stránku, a nemám rád CZ. to by bylo frajerské. Za reklamu, to by bylo frajerské. Ale chodit do prostoru, kde já jsem přitáhl pozornost, takže to je moje práce, to je můj prostor. A tam se začít jakoby... Ten moment, když jsi do mého domu, tak ti vyfackuju a, a jdeš do hejzlu. hmm. No, takže tak. Marku, si na svých videích dáváš na konci vlastně takovou, takový outro a máš tam Beat man. Or a strong woman, Tamáš. A co to znamená? Jakoby? jaká je ta message? Jakože chápu, proč to tam je, chápu, že to prostě je nějaký, nějaký tvůj budování nějaký jako, nějakých tvých oblíbe, jak to říct, tvýho, budoucího mota, který budeš třeba někde používat, nebo nazveš tak svoji knížku, nebo něco takového. Ale co to, co, to, co to teda je v jádru věci, co to znamená? Be the man. Co znamená být teda muž. Co je co je dle tvýho jako když řekneš that's, that's the fucking man, I'm the man, you're the man. Co, co to znamená být the man? Tak znamená to, to, co říkám v těch videích a určitě. Za mě chlap by měl být silný. A teď tím nemyslím fyzicky. Je to obrovský bonus. Takže když prvně začne tou fyzickou hmm. stránkou, tak chlap by měl uh, být fyzicky zdatný v dobré formě. Jo. Určitě by měl být na tom dobře druhá věc je mentálně silný a měl by se snažit v tom prostoru, v kterém je, dávat dobrý příklad a pozvedávat druhé lidi. Za mě nejvíce chlapská věc, která je používat svou sílu, ať už je to v čemkoliv, podcast, zpěvák, rapper, businessman, whatever. Chlap by měl chtít být úspěšný proto, aby druhé inspiroval a pozvedával nahoru taky. Tímhle zhrnu celou tuhle větu celé tohle mm -hmm. poslání, co to znamená. Být Be the man znamená chtít být úspěšný v jakémkoliv oboru, v kterém děláš, a dávat dobrou inspiraci ostatním lidem, aby se pozvedávali taky a používat svou sílu a dělat silné ostatní. Nemám rád, když někdo používá sílu, aby ničil. Mám rád, když člověk používá sílu, aby tvořil a budoval. Mm -hmm. já jsem někde nedávno, a dobře, a ta druhá část, or a Strong Woman, uh, to je to, to stejný de facto. Jo. Co znamená být strong strong woman v dnešním světě? Uh, tak uh, zautočil jsem třeba na OnlyFans. Uh -huh. Takže silná žena chce zaujmout i vzhledem, ale silná žena chce zaujmout i tím, co má tady. Protože sama především chtějí zaujmout to, co má tady. Že? Přesně tak. Přesně Jo, já samozřejmě nemám nic proti tomu, když ta žena chce zaujmout i svým vzhledem. Já mám rád estetiku, mám rád krásné ženy, mám rád celkově krásné věci. Nicméně vždycky a, se nesmí na to zapomínat, že dneska je to hodně postavené hmm. jenom na tom fyzičnu, jenom na tom vzhledu. A já mám rád ženy, které jsou komunikativní, veselé, radostné, dokážou po a, pozbudit, dokážou projít těžkými časy a neprodávají svůj náhdu. V čem je to špatný prodávat svoji nahotu? V čem, je, v čem je vlastně obecně asi porno, nemusíme to skatulkovat jenom do OnlyFans, ale klasický argument na tohle, teď ono jim to vydělá na život. OK, takže OnlyFans. To, v čem je problém, že se z toho dělá umění. Co znamená, že ty holky si myslí, že když fotí svoje náhé tělo a je tam krásné stíny do toho a je tam vole, vzadu příroda vole, a fotograf toho nastavil vole, bla, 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 bla a ty holky, jo, oh, ty zneodnocuješ ty fotografie. Samozřejmě že, uh, samozřejmě, že ano. Proč? Protože podívejme se na definici pornografie. Pravda. Její jsi svůj slovník a si nám svůj Přičkej, slovník. Tak schválně. Aby to nebyl názor Markuse. Dobře, dobře. Takže pro posluchače, dáváme tady teďka v tuhle chvíli, píšeme si oba. Já používám slovník nechybujte.cz. Tak, já beru obecný nějaký z internetu. Pornografie. Tak. <laughs> to bude zábavný. Přešti svou já pak a pak První, co mi tady vlastně vyjelo, tak a, je to teda zdroj Wikipedie. <laughs> První slovo, to je pravda, Pornografie je neumělecké znázornění lidského těla či sexuálního chování, které nemá jiný účel než podněcovat sexuální put. Boom! That's fucking cheap. Fucking boom. Moje definice: zpravidla neumělecké díla, fotky, uh, filmy, literatura, znázorňující bez obalu lidské tělo, co znamená náhé tělo, mm -hmm. a sex sexuální chování s cílem podněcovat sexuální touhu. Co oni dělají? Ukazují svoje nahé tělo a podněcují sexuální touhu u chlapů. To je pornografie. Říká to slovník, neříká to Markus. Neříká to Markus. Je to tak? Což znamená, že ten důvod, proč ty uh, baby, které se fotí nahé, z toho dělají umění je, protože nedokážou čelit tomu, že to je prostě porno. Decid. Takže prostě jsme se jenom se určitý lidi chtěli vyhnout tomu, nazývat to prostým, prostým podněcováním. A... a... jsme chtěli být zaškatulku Aha. s tím vide, že jo, normálně jo. porno, kde to dva lidi dělají. Ale definice slovníku pornografie je nahé tělo, které podněcuje sexuální tou. To znamená, OnlyFans rovná se pornografie. Tak. Rovná se sexuální podněcování. No, samozřejmě, pokud se tam ukazuje nahá. Ja, samozřejmě, jasný. A podněcuje sexuální tou. A zároveň, jelikož jsem gentleman a jsem chlap, tak se chci veřejně omluvit za to, že jsem řekl slovo šlapka. Já jsem řekl, že jsou to online šlapky. Jakože, kdo by chtěl být online šlapka? Proč? Protože definice šlapky je, že dostává prachy prostitutka za sex. Což v podstatě tam není, takže tohle slovo nebylo uh, na uh -huh. místě. A jelikož jsem gentleman a dokážu uznat chybu, tak se dokážu omluvit a video, kde říkám, že jsou online šlapky, jsem smazal. Mm -hmm. Jelikož věřím, že když řekneš něco špatného. na TikToku, že o to mělo docela boom a pak jo, někdo tě osočoval ho. vlastně potom z toho. Boom, jak jo. stejně jsem to hned smazal, když jsem si uvědomil, to slovo není pravdivě pomenované. A teď je ta funny věc, na to neexistuje slovo. Hm? Na to neexistuje slovo. No podle definice, když vezmeme slovník, tak je to pornoaktérka. No já tady mám ještě jednu takovou vsuvku, jo. Pornografie v závorce z řeckého pornografia, závorce porné, závorce prostitutka. Mm -hmm. Takže vlastně tam je jako podkres toho, že pornografie je z určitý části nějaký, jako yes. nějaká forma prostituce, protože prostě když si rozkliknu to slovo prosím, utka, je poskytování sexuálních služeb za úplatu nebo jakoukoliv jinou protihodnotu. A sexuální služba může být i podněcování k sexu, teda v tom případě. Zde. To znamená OnlyFans rovná se pornografie Rovná Ivan s... to fucking rozklíčoval. Ro, rovná se možná, to, možná, se za to slovo vlastně jako tak nemusel omlouvat, když to řekl úplně nej, nejblbějc, jako by, jo. Líbí se mi, že šel do původu slov, protože já miluju etymologii. Proč? Protože etymologie je původ slova. A každé slovo má nějaký, nějaký historický původ, hmm. kde je ten kořen. Takže pokud porné má to je latinský, ne? Je to tak, no, ano. Tak má historii v prostituce, je to v podstatě mírnější format prostituce, jo. že ty dostáváš prachy za to, že ukazuješ na Ale full ten princip je tam je zachovává stejný, no? Přesně tak. Takže uh, to, že ty ženy z toho chcou udělat, z toho, chcou udělat, že so what? Ne, žádné so what. Tak to nazýváme, tak, jak to je. Je to, uh, je to po... Je to po akorát lidi mají zafixované, že po... když dva lidi šu... před kamerou. Ale co říká slovník? Není můj výmysl, jo, není můj názor. Slovník tady to zazněl. Nicméně, pak nastává. Ne, já se zeptám ještě tebe, kámo. Okay. by si svoji holku nebo příbuznou nebo dceru uh, fotit na fotky uh, za prachy nebo jít na OnlyFans? Ne. Jako, takhle, jako logi logicky ne, rozhodně ne. Na druhou stranu jsem chtěl říct, pak je tady nějaký jako argument, který může přijít, třeba v komentářích, tak ho pojďme rozebrat. Může to být třeba například to, že co když na, tom, na, na OnlyFans neukazuju se na hej, co když tam ukazuju se, nebo ukazuje se žena, pouze, já nevím, nohy v podpatkách, ukazuje tam jiné části těla, ale nikoli v nahá. Už to nespadá pod pornografii. Takže to, co to je, nenechal bych to svoji holku dělat, Jo, no, protože zase je tam ten cíl podněcovat. Podněcovat nějaký. Furt tam je to podněcování. Ty leští bambusku. Ků... Proč by na to jinak ty fréři koukali? Asi, asi protože si leští bambus. Asi je to tak, ne? Asi Já nedo... si předplatil nástupravo... si si někdy OnlyFans <laughs> Fans. Nikdy v životě. <laughs> Nikdy v, <životě. laughs> v životě. Jako já bych to asi taky neudělal. Nej, jako... si, to je, a to je ta myšlenka, že kámo, mě sere, že se toho chytli nejvíc baby. Mě nenapsal ani jeden týpek hate. Ani jeden týpek, mě se v podstatě ještě to je pravda, to je pravda. že, že ty baby za to bojujou, že, že mají vlastně... kůra, ale ti chlapy oni vole maximálně nahlašovali moje videa, ale jsou, protože žádný chlap se za to, jako na to není hrdý a pišnej. Proč? Protože chlap má si najít babu a dělat to s babou. To je můj názor. To je můj názor. Chlap by si měl najít babu a dělat to s babou. That's it. Proč? Protože na rovinu, kámo, přes den vole, když na to čumíš, máš přes den pracovat, něco budovat, tvořit. Vole. Si... A hodnoty aspoň nějaký, jakýkoliv. Dokážeš si představit, že vole, se díváš na akční film a ten hrdina tam vole, dám si pauzu, vole, zapne to p... OnlyFans a... <laughs> Ale víš, mě, já, mě, to furt vede k myšlence, teda proč, proč protože jo, ty chceš hlavně dělat s chlapů chlapy uh, silný chlapy, svýma, svýma má svýma činama. A proč teda chlapy v dnešní době mají ty sklony k tomuhle? Je to nějaké jako rychlé doplnění dopaminu, nebo je to, je, je, to proto, že je to jednoduchý si prostě zaplatit něco, než hledat po ulicích někde ženu, než chodit na večírky a hledat si tu pravou, než prostě hledat co tu ženu ve svě reálném světě, protože se dá dvakrát kliknout a můžeš těch bab mít jako spoustu. Je to tím, nebo či, čím to je, že prostě jsme takhle jako chlapi? Více důvodů. Za prvé, co si budeme? Sexuální energie jedna z nejsilnějších energií, která je. Strašně silná. A když je člověk, má velmi hodně sexuální energie, málo kdo ji dokáže kočírovat. Je? Co znamená, že to je obrovský silná energie, ale to, co se s ní dá udělat, ty dokážeš přeměnit na tvořivou. Ty dokážeš sexuální energii přetvořit na tvořivou. V praxi? Jak, v jak praxi to by to znamená, znamená? že jdeme tomu a uh, uh, máš sex s holkou, tomu ráno a nedokončíš to a běž a budeš nahypovaný v ten den už mi víc energie. Ale když ho děláš, tak možná spíš naopak míň. <laughs> hey, řekněme možná, si na rovinu, jak, jak, chlap po sexu, kámo. Úplně, le, fuj, nic, prostě Ty vole, toto, to. koment, ležím, vole. A proto já radím. A já se o těchto věcech rád bavím otevřeně, protože, kámo, tohle je součást života každého chlapa. Vždycky byla. Dělej to večer, vole. Ať už je to cokoliv. Z sexuální stránky, nebo... No ale neču na OnlyFans, vole. Přesně tak. A když, tak sex večer. Protože přes den Lepší to spánek, vzpomaly, je přes to den tak, to no. vzpomaly, jsi méně produktivní. Nebo fajn, když máš volno třeba víkend, nebo si na dovolené, fajn. Ale když si prostě v práci něco buduje. V tom fokusu, v tom zapřežení, Jasně, no. no. proč, že pak jdeš spát. Je pravda, že když se mi to několikrát stalo třeba před tréninkem, byl jsem úplně v píči to na tom tohle. tréninku. Ne nebyl jsem schopný to udělat tohle. nic. Je to tak jako, že jo, sice chlap potřebuje vypustit jako jet, jak se říká ze sebe, ale musí to mít dobrý timingy, no. tak to můžeš vypustit no. i nejenom jet, ale vypustíš no. duši podle mě z toho. No. toho. No. Hmm. že Takže to je jedna věc. A druhá věc samozřejmě, chlapy trošku selhávají v tom, že za mě každý chlap uh, chce ulovit nějakou pěknou kost. A, je. a samozřejmě každý má ten level někde jinde. A on zjistí, že ulovit pěknou kost je jako docela náročné. Že na ty chlapy je jako velký nárok. Musíš být prostě dobrý, okay? musíš mít charisma. A jelikož uh, jak to <laughs> Dejme tomu, že si myslím, že jsem měl ženy na top-top úrovni, co se týče nějakého vzhledu. A okay? zjistí, že ty top-top uh, krásné baby hledají v tom chlapovi nejvíce charisma. nejvíce. V tomhle ženy to mají lehčí. Oni dokážou kouzlit vzhledem. Uh, Chlap musí mít fakt dobré charisma. A jelikož ti chlapy častokrát selhávají v tom, jako uh, dobít nebo získat nějakou fakt která se jim líbí, hmm? tak jim se to poprvé nepovede. A oni srazí ty svoje nároky, a říkají, jo, pěkné baby nejsou pro mě, srazí ty nároky a jdou níž. srazit ty nároky. Okay? A pak se podívají na ty OnlyFans nebo whatever, a tam jsou ty baby, které se jim ve skutečnosti vzhledově líbí. Ale v tom reálném životě hmm. se jim nedaří je dosáhnout. Takže si tím plni... To je jeden z důvodů, neříkám, že to tak je vždy, to je další jeden z důvodů. Takže oni si tím plní aspoň tu touhu. Proto já jsem rád, já jsem rád... Tvoje... Já, já jsem fakt rád, že, se, že měl jsem jako fakt nádherné, krásné holky a nejsem už ve fázi, kdyby byla nějaká žena, z že bych úplně, tak třeba jsi byl super, byl, byl, ty vole. Jo, já už jsem, wow, krásná holka. Ale jakož už jsem měl, jdeme tomu... Já se jak člověka to přestane tankovat po nějaký době, že jo? prostě. Přesně tak, už hledáš, i, jo, chci i, aby... Uh, I já to radím, abyste si fyzicky sedli, aby tam byla. Nějaká ta chemie, abyste se sobě líbili, aby ty těla k sobě pasovaly, fajn. Ale já už jsem za to úrovní, že už se dívám i dál, co, co je tam pak hmm. zatím. Proč? A to často ten chlap, který ještě nezažil ten svůj level, nebudu říkat svůj level, ale hmm. každý má svůj individuální level, který by chtěl dosáhnout, tak mě to v tom ledalo, že už mě jako extrémně, jako že by byl hotový z nějaké ženské kvůli vzhledu, nejsem. Proč? Že už jsem měl playmate, už jsem měl tu modelku, už jsem měl v New Yorku tu, model, tu modelku, s kterou jsem rádil. A už to není to, po čem prioritně jdu. Chci to, chci krásnou holku, chci, mám rád estetiku, ale chci tam i to B. Hmm. A to je to charisma a hlavně komunikace. Dobrá komunikace. Co je za tebe jakoby absolutní green flag, když jdeš s holkou na rande a je nějaká věta, která tebe absolutně, nebo věta, je nějaký sdělení, část prostě dialogu, která tě dokáže úplně si říct, no, tak jestli se nesere všech jako zbytek, tak tohle, that, that's the one. Green. Pro Green mě je to určitě žena, která má ráda něco budovat, je, chce být pracovitá. Mm -hmm. A například u mě v individuální situaci je to tak, že ta žena rozpozná, kdo před ní sedí. Jo, ne, není taková, že bere všechny chlapy do jednoho pytla a rozpozná tyhle. To je typek, který má dosah na spoustu lidí. Wow. To hosti. To, to je přesně tak. A. Jako když ti žena řekne, že wow, vypadáš super. fine. Ale já si myslím, že moje hodnota je to, co dělám. Takže mm -hmm. mám rád, když ta žena si by líbí to, co dělám. Ne, samozřejmě mám rád, když si líbím, fajn. Ale když dostanu respekt za to, co dělám. Yes, yes, yes. Dát respekt za to, jak někdo vypadá, je vlastně hrozně jako jednoduchý, že to Vždyť je tak. pro něco tě napadne, jako že wow, ten je pěkný, wow, to je pěkná. A, a, pozor, je to velmi ve stavu důležité. Mm -hmm. Chlapy by měli ženy obdivovat. Já na rovinu, když mi ženská řekne, wow, ty jsi jako, je to jako nějak nic, Říká, že jo, proto, proč? Protože já si myslím, že chlapi by měli obdivovat ženy. Že ženy za tu jako nějakou pomyslnou krásu, řekněme. Jakože... Láska je obdiv. Jo. Láska je obdiv. Prostě to, proč na začátku jsou lidi zaláskování, oni toho druhého strašně obdivují. A wow, úplně v září z toho hmm. druhého člověka očí máš tam obdiv. Po čase, když to ztratíš a přestaneš tu ženu obdivovat, i za maličkosti, že se pěkně obleče, jo, že, jo, jo. že, že, no. že, že si dala hezký make-up, že se krásně směje ten chlap si musí stále udržovat ten obdiv k té ženě, protože ten obdiv k té ženě dodává sílu. Prostě já, já věřím, kterou ona pak přetvoří, že se že dá tobě sílu. Podporu. Yes. Já jsem říkal ženě, třeba, s kterou jsem rádil, já vlastně, když přijdu do tvého prostoru, jelikož já mám stres non-stop, přijdu do tvého prostoru a... Potřebuješ být v klidu tam v tom jo, prostoru. Mám, mám s ní prostě to, že že mi dá tu podporu. Už nechceš ten testosteron, který všude cákal Přesně, celý ale... den. No, už tady prostě... je jsou trošku jak chlapi, mají no, mužskou no, no, energii. Jo, jo. Ja, ja... a s je to pak o něco těžší, no? Já mám rád, ale více mm. jako kámošky, více jako kámošky, ale já, jelikož mám hodně té mužské energie, tak už spíše... No už ti pak nechceš. rád nechce. jo, to, a v, čem jsou, v, čem jsou, ženské skvělé, kámo? <clears throat> oni mají takový da další smysl, co se mi stávalo, že oni na to si dej pozor. Bylo vždycky pravda. Hej, je to pravda. A mě se Ej, to snáš to, že se stalo to ne... to? Já jsem, no, no, stalo Já jsem nedávno, dva, dva, pár týdnů zpátky, musel udělat jako velmi důležitý rozhodnutí v nějaké určitý sféře, jakoby. a to bylo v tom období, jak jsem ti i psal, že mám nějaký trouble, jak doma, tak tohle to bylo toho součástí. A musel jsem udělat radikální rozhodnutí a dal jsem jako vlastně na mojí přítelkyni, dal jsem na její jako úsudek a ten úsudek byl prostě správný. Jako no. A neříkám, že to má každá ženská. Musíš fakt najít jako tu, jo. která je hlavně v sebe rozvoji už jako jo. dál a musí, musí být většinou, možná i dál než ty jo. sám třeba, ať si to člověk nechce připustit, tak když je tvoje holka jako v tom sebe rozvoji takhle dál, tak uh, mnohokrát už jsem na ní dál a nedávno jsem musel udělat velmi radikální rozhodnutí a vlastně jako make sense, no. Nemůžu toho litovat. A ty si ty něco máš pro mě taky, když se na to ptáš? Mám rád tohle už jen, takže super, že to máš. Potvrzuju, potvrzuju. Mám rád ještě už jen tuhle věc, že tím, že mě nikdo v mém okolí neuvidí si naříkat, stěžovat, litovat. Nikdo. Fakt nikdo. Ne. A jediná ta žena, když jsem chodil s holkou, tak třeba večer, že jak říkám, mě se, tak snad to vyjde. A jedna bývalá přítelkyně mi říká, snad? Markus. I love you, man. I love you. Hej, to je si sexy věc, šlišená, no? že já jsem řekl, a snad to vyjde. Jsem dělal jeden mm -hmm. velký kterého jsem dal hodně peněz. Říkám, mm -hmm. to, ale snad to vyjde. Snad? Chodím s Markusem? Já. Nebo nějakou močkou. Komomen, <laughs> Hej, hned vyřešené. <laughs> Kámo mi to dovolal takovou říkám. Jak to, že je to Thank přítelkyně, ale jak to, že? A... Co, ne, co, nevyšlo? Co tam, co tam nehrálo? Chtěla už děti. Okay, děti Nebylo to. Děti jo, jo, jo. a rodinu později. Mm -hmm. Proč? Protože ten můj dosah, já radši pomůžu tisíce rodinám teď. Okay. Okay. A mám to We're naplánované two, na yes. určitý věk. A já, mám jako jo, jo. Určitý. já to chápu, já to mám tak podobně. Já už mám taky de facto jako věk na děti, ale přesně z tohoto důvodu. Jo. A zase chápu, že už uh, jo, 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 má jo. ten věk, kdy to, že jsme přátelé, jsme výborní kamarádi, žádné drama, Skvělý, to už tak se tak mi neděje. Žádná přítelky přítelkyně. <laughs> No a to jsem, to právě chtěl říct, že v těch filmech amerických většinou to bývá a my to považujeme za hrozný kliše, když tam ta ženská hrozně jako toho chlapa řekne, jakože ty jsi tady boss, běž to udělal, my to bereme hrozně jako filmu, a teďka mi dochází, že ono to vlastně je potřeba v životě, jako tohle to, to hrozně velká jako pravda. To je skvělé téma, protože já jsem... No ani, tak, ani ne, tak já jako... Jsme tady dohromady. Jak se to stalo? No? za to, protože já jsem to ani nevěděl, ale jsem poslední tři videa dal vztah muž-žena. Mm -hmm. Hej, a strašné odezvy na to. Mm -hmm. A to, co jste teď řekl, je velmi zajímavé, protože já to vnímám tak, že ta žena, já nemám rád, když se žena snaží dokázat chlapovi, že je schopnější než žena. To nemám rád. je to, zbytečný, ona to úplně nemusí, zbytečné, ona to nemusí dělat. Úplně zbytečné, úplně mm -hmm. zbytečné. Já chápu, že ty ženy, když mají nějaké selhání, mm -hmm. tak uh, už berou ten život do svých rukou a mají pocit, že musí. Mm -hmm. jo, nebo se k ním nachoval dobře otec. Často si nesou ty věci sebou, yes. nechoval se k ním dobře chlap, nebo je někdo zradil. Mají nějakou špatnou zkušenost s chlapem, už brali ty vole. musím být chlap, abych už netrpěla. Ne? Ale ten problém je, že tam je někde chlap, který by ocenil, že máš, jo, tu ženskou jo, stránku, ano, že máš tu ženskou stránku. A za mě, já řeknu svůj individuální. Já miluji, když přesně ta žena mi dodává hej, Jsi Markus. Neříkal si, že chceš kopit letadlo? Kdy bude? Tohle milu. Mm. Ne. Neříkal si, že uděláš velkou konferenci? Kdy bude. Když mě vidí, jako že mám třeba v úvozovkách slabší chvilku. Okay. Mm. A na druhou stranu, takže a dodávat mu to, že ty jsi šéf, ty jsi lídr. A na druhou stranu, ten chlap by měl absolutně té ženě uh, vytvářet prostředí, kterém ona se cítí krásná, mm. uh, cítí se obdivovaná. Kámo, dej, dej ženě obdiv. Dej ženě obdiv, uvidíš, jak se rozplyne. Co hádáte? A říká, tak se. <laughs> Hej. prostě funguje. chlapi někdy tak tu... Ale každý, že... každý někdy jsme, já si že to uvědomuji. Za... teďka se reflexivně, že... teďka úplně se tady proklínám za nějaký situace, víš, když to říkáš. Musíš te ženě dát fakt obdiv. Hmm. Jak za mnou, když přijde chlap, jdeme to musím konzultovat profesionální sportovce, on přijde, no ta moje baba, to to dělá špatně, to dělá špatně, to dělá špatně. Hmm. Že jak já ho z toho dostanu? Pěť minutové cvičení jednoduché. OK, super. Pojď mi prosím tě, co je na to ženské super. A přesměruješ jeho pozornost, no jestli, jo, ona to dobrý. A ty dobrý vždycky mě podrží. Ona jo, jo, jo. Vždycky, když přijdu a se to podrží mě, dává jo. mi podporu, navaří mi, je usměvavá, je věrná. A najednou po chvíli, a vidíš, se na díváš, on... A on aha, ty pozitivy? Aha. a no, no. Aha. No, no. A to negativní <laughs> jo, jo, jo. se ti ztratí. To máš jak s těma komentáře, vpravdu, no? ano. ano to, je... to máš jak s těma komentáře. Já jsem to začal Čti ignorovat. 10 minut negativní komentáře a budeš si myslet, a že to je za hovno, že to dělá špatně. A, to je ten a uvidíš ští... je všude, i tam, kde nejsou vlastně. To pak nakonec uvidíš. Total. No. Kam dáš svoji pozornost, tam to roste. A kam mu to je i ten důvod. A zmizeli mi kámo. Ty doby, co jsme se o tom psali, a jak jsem ti to říkal, jo. tak já jsem začal. na pár jsem odpověděl jako ze srandou, kde jsem si ten názor chtěl říct, a jsem odpověděl, na zbytek jsem ignoroval a teď už tam nejsou prostě. Fantazie. zmizeli prostě. Nedáš tam pozornost, neroste to. True, no, true that. To je i mezi chlapama, to je to, co teď nárovin, to, co mě trošku sere. Protože my chlapy, každý měl nějakou bitku v minulosti nebo whatever, když byl 12, tak mě, tak mě rozsekal prostě starší týpek nej? před holkama. Před holkama jsem šel s dvěma holkama, už ve 12 letech jsem šel s dvěma holkama, A, ten kus a prostě byl tam nějaký starší typek a co čumíš? Tak říkám, no, co má močí. Boom, du, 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 a boom, dal mi granáta, se se otočil, jsem prknul, a prostě jsme se porvali. Ne? A najednou začneš cítit, že chlap je nebezpečí. Máš nějaké rvačky a tak dále. A proto já nemám rád, když chlapy kurva mezi sebou soupeří, se kdo je větší alfa samec. Hmm. Já to fakt nemám rád, proto je těžké velmi ukočirovat, když je někdo fighter, třeba Atila Vega je v tom fantastický. Totálně nenásilný. Já jsem ho měl na konferenci v Brně, to je absolutně nenásilný člověk. A vidíš to prostě. Top, top, top úroveň. Absolutně z něho jde je nekonfliktnost. A to, je, to je, to je přesně ta věc, že si všichni nesou něco z minulosti. A to blbé je, když vidíme v druhých ohrožení. Když vidíme ohrožení. A proč tam tak často vidíme? Čím z té je to minulosti. způsobený? Z té minulosti. Nějaký jako komplex, Proto který se tam člověk, zakořenil a... Člověk byl děcko, tak Buď ho tata někdy zbyl, takže jako hmm. dospělejší, větší chla. Proto chlapy chcou být větší. Protože, no jasný, Proto chlapy být větší. Proč? Protože je to ochrana. Nemůžu říkat každý. Kaut, měra... jak se přesně, ale u tebe, ty jak jsi vysoký, tak tam na mě působí daleko víc autoritativněji, než vlastně, když je někdo ve stejný, jako já jsem nízký, že jo, na chlapa. Takže jo. vlastně. A, a, proto si myslím, že to, to, to i co si řekl, to i co si řekl, a když jsme se poprvé potkali, že no, jako dobrý, dobrý, a za nějaký názor bych chtěl tečku. Já vím, že to pochází z toho, že chceš mi ukázat, jako že seš jako bouchat, že jako. Ne, maybe, seš, maybe, seš, jo. jo a je, a jako, je to takový to zbytečný vlastně. Nemusel jsem jako takhle. Je dobrý to říct, nemusel jsem to říkat, ale za, jo, jako chápu, co tím ty říct. Jo. No. Jo, jo, jo. A tyhle věci pocházejí z toho, že já jsem s tím vždycky bojoval. Aha, já jsem už rodu, od no. základní školy hrál dobře basket, a holky. Jo. Po mně bláznili prostě. Uh -huh. Já jsem měl plný štost prostě, mě zvonili na barák, otravovali mě, he. Hmm. A prostě ti chlapy mě nedávali, když jsem šel prostor, tak on, on mě furt někdo vyjížděl, kámo, já jsem šel do klubu a furt na mě někdo něco zkoušel. Furt, kámo, a doteď, he. A já říkám, já mám rád to, že já radši vemu kámoše a řeknu, kámo, já tě naučím taky být the boss. Hmm. Pojďme, pojďme spolu být the boss. Já, má, já jsem vždycky měl rád dobrou partu, Dobré přátelé. A naopak, já vždycky vidím chlapa a víš, že kam, to děláš super, to děláš bomba. Respekt. Já, já rád dávám lidem shoutout za to, co na ní můžu najít dobré. Já, Ejo, jo, máš pravdu, no. Nemám souhlasím, souhlasím. Já vždycky přijdu za člověkem, já vždycky se na něm snažím něco, co mu podpořit, co mu pozvednout. Proč? Protože když jsme byli děcka, tak jsme milovali jít ven. prostě vlastně všichni jsme kámoši. Všichni jsme kámoši. A neexistovalo takový to alfa samcování, neexistovalo takový tohle. Spousta fajtů to říká, proč začali zašli fajtovat. dostali po Spousta lidí to řeklo. Dneska byl David Kozma hodinu před tebou. námi fajtu, buď byli šikanováni nebo tak. A třeba David Kozma je fantastický člověk. Jo, úplně klidný, vyčilovaný typ, ne, absolutně nekonfliktní, stejně jako Atila. A to sebevědomí dává, že se, ví, že se umíš hrvat, ví, že se umíš hrvat a jako, že se cítíš. A to je právě taková ta věc, co třeba chlapy mají těžké. Hej? že jako chlap je dobré, když se umí že mu to dá trošku, ne aby to používal na tak, útok, tak, tak. ale aby věděl, já jsem v tom fakt, jsem v klidu jako. já hmm. jsem v tom fakt self-confidence. Mně hmm. byli za můj život v těch 12, jo, tam trošku měl převahu, a jenom jednou frajer, co mi zlomil ze zadu při to jsem k od A jinak nikdy mě nikdo nezbyl, a neříkám, spousta lidí by mě... Zbyl, C, jo, nežel, tak, tak o tom to není, že jo. Ale, ale jako... Yes, jsem sebevědomý jsi... v tom, že se ubráním, no. hej. A proto mám rád, když mám i okolo sebe lidi, kteří vím, že se jako umírovat, ale jako ne, ne, nepoužíváme to. Proto já miluju ty fightery, co jsou jako ten Atila, mm. Že jsou úplně vyklidněny a že, já říkám, pěsti patří do ringu, yes. anebo na ochranu druhých lidí. That's it. Mm. To, to, je celé. A ještě, když se vrátíme k té velikosti, chlap, pobav se s jakýmkoliv chlapem, který chce být velký. Je to Plyn, budu říkat všechny, plyne to z nějakýho... cítí se bezpečněji. Hmm? Cítí se bezpečněji. Já, já jsem aj teď, a já takhle někdy přemýšlím, kámo, já už jsem měl 96-97 kg zhruba před půl rokem. jsem líbila ta hmota? A pak uh, jsem se zarychával, když jsem šel do schodu říkám, mm. tak to ne, no To ne no. To ne. <laughs> Taky jsem to jednu dobu měl, že jsem byl trošku jako šu ja. šutrovitější, a od té doby si tak... užívám atletickou postavu. Není to tak praktické, no, no, tak jsem tak zase praktický. začal ja, ja, ja. více fajtit než hmm. jako, že já mám rád fajtovací trénink. Jo, to je, je to skvělý. Je to... Co je těžší, gym anebo fajtovací trénink? No. Fajtovací tréninky jsou. Uh, ale je to úžasný, je to milu. očišťující úplně. Milu. A i kdybych neměl teďka zápas, tak bych uh, milu. pokračoval v těch no. fajtovacích trénincích. A i, i tak jsem se začal tvarovat no. úplně do nesmyslu, jako takže ve straně o tom že leze, no. A všiml jsi, že holkám se většinou víc líbí atletické. Jo, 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 jako procentuálně si myslím, že určitě. Že my chceme no, být no, no. velcí. No. ale teď řeknu fakt jako věc, za kterou si stojím. Většina chlapů chce být velcí aby se cítili bezpečně, komfortně mezi ostatníma chlapama. Ostatníma chlapama. Přesně tak. Je to tak ženské ano? si jim by atletické postavy. Protože hmm. jim, jim, jde o tu nějakou přirozenou autoritu, ne, ne yes. tu autoritu. Ha. Přesně tak. Ja. Charismatickou autoritu, no. když to tak řeknu. Jako ty ženské z mojej zkušenosti, ale říkám, měl jsem fakt top. To modelky a tak dále. A, ale vždycky chytré, hej. hej. Nevěřím, jsem, vole, nevěřím, hey, vole. <laughs> nevěřím, nevěřím. <laughs> Nějaká ta musela hey, být trošku. Mě, měl jsem jednu. Jsi jako, Markus, jsi Markus, musel jsi mít i ošklivou, jsi Markus. Že jsem randil v, v New Yorku s jednou Ruskou. No, uh, zatím, uh, uh, <laughs> a co Realitní makleška. kámo, ještě, když odskočím, v Americe to funguje úplně jinak. V Americe to ej, já miluji, jak to funguje v Americe. Já jsem byl v Americe, byl jsem venku s kámošem a jeho holkou. Jsme byli na večeři, že jsem měl druhý den v New Yorku a ona říká, jsi sí svobodný? Říkám, jo, jo. Já mám kámošku, co je svobodná, kočka, Co já vám domluvím rande a já. Ani jsem nestačil odpovědět a ona už jim psala zítra v jazzovém klubu Aha. na Manhattanu a říkám, what the fuck? Aha. Tady v Česku, ty vole, jak se musí snažit, aby s tebou holka šla ven? V Americe jsou z toho úplně v klidu, Jo, svobodný, svobodný. Kde Jděte se poznat. Já nesnáším, když ženské, teď řeknu... Když jako moc takový to... A... Poradím všem, že Hej, když to protahuju. Za prvé, jak přesně. Uh, proč si hmm. ženská myslí, že jenom proto, že je hezká, o ní máš bojovat? Kde, pod, kde poznáš tu ženskou? Na schůzce, ne? Hmm. Když ven. A jsou některé ženské, které strašně protahují to, než Ten ven. proces, no, to bych teďka už bych hey. to úplně... Opět... Ej, a zase, zase na druhou stranu, máš o tu ženskou bojovat, já to chápu, ale já nemám rád, když si ženské píšou s tím chlapem a strašně protáhou to střetnutí. Come on, man. Jako co, co žen, nepoznáš že na tom, reálně nemůžeš Jenom kvůli toho, nísto, že vypadáš ne? pěkně, tě jako, <laughs> come on. A, a právě proto říkám chlapům alarm. Proto říkám chlapům alarm. Proč? Protože já mám rád ženské, které, jo, ale jdeme ven pokecat. Jdeme pokecat, jdeme se poznat. Jdeme komu... jak když jsme byli děcka, jo. jo. šel ven. Začukal, šel ven, může ven. Hmm, zazvoníš na panel, pojdeme ven. Co se změnilo? Z čeho máme strach? Nevím, nevím. To je dobrá otázka, no. Kamu, já jdu po ulici, jde holka, <coughs> teď mám sopánky. Super, jdu. Hmm. Pěkná holka, Říkám. Wow, krásný účest. Protože to ní neslyšela za posledních Te, 15, teď 15 let, let, že jo? Viking, měl Vouxy, Culi, jak z toho filmu. Hmm. Říkám, kámo, mega vikingu čes. Jo. Že už jak na Machania. Jo, jo, jo. jo díky. Amerika. Kam. Ale úplně vykolejení, no. A, to, to a na západě podle mě tady to je jako vodost častější. Vodost častější, no protože směrem na východ je to bydnější a bydnější. S tímhle a směrem na západ je to jako lepší s tím To je to, co snažím lidi učit, kámo. Mějme rádi lidi. Co tě vidím poprvé, kámo, mega účes, hmm. Dobré tričku, dobrý ten. Mm. obdivovat ty lidi. My na to nejsme zvyklí, protože jsme furt jako ve střehu, co toho člověka očekávat. Moc si ho nepouštět k tělu, kamo. Já si pustím všechny k tělu. Říká, nemůžeš si pouštět lidi Proč ne? Jak je poznáš? Si je pustím k tělu. A když, když se to pak, za, pak zařadíš prostě další. jinam, no jasně. Lidi jsou strašně <coughs> otažitě. Mm. To jsem měl by v té Americe, v Americe si ty vole půl hodiny a prodavačka, hey, yeah, oh, A je to upřímný? Je to upřímný a o těch řeší? Proč bych to řešil? Jasně komunikuju. To, proč to Čechům říkám přijde neupřímné, je, protože na to tady nejsou zvyklí. Mm. Tak oni to musí okay. zhodit. I pozor, i kdyby to nebylo upřímné. So what? Mm -hmm. Komunikujeme. Tak se z toho může stát upřímná věc. Hej, dneska až půjdu, jestli někoho potkám, tak schválně tady to zkusím udělat. Hey, schválně tady mě, to zkusím mě, udělat a… Na benzinových pumpách, to dělám furt. Říkám dobrý, když má pěknou komunikaci, a dobré říkám. Perfektní, uh, uh, jak se říká. Komu? A ta, co pracuje na pumpě. Vypadlo to slovo. Pumpařka. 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 pumpařka skvělá pumpařka, skvělá komunikace. Zkus, zkuste to lidi. A jak se těm lidem vždycky rozsvítí, obdivovat, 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 obdivovat druhé lidi. To já třeba dělám taky průzně, když říká, ty jsi přidal za poslední dobu, že si mě přidal ostra. A jo. Okay. Braky, krásný holek, hej. Já častokrát si přidám taky a olajkuju jim fotku, kde jsou pěkně oblečené. Hm? Abych jim dal najevo, co? Mně se líbí fashion. Mně se fashion. Tady tím ch bych chtěl motivovat ženské. Ženské, nestěžujte si, že chlapi, vole, jim jde... Já mám nic proti sexu, mám rád sex. Že jim jde jenom o sex, když vytváříte tu atmosféru, všude sexuální flow. Fajn, jednou za čas, ať tam je fotka, která je jako top sexy, ale Aja. furt. A za prvé, komu myslíte, že přitáhnete baby, když tam budete dávat jenom fotky, z kterých jde jako sexuální příležitost. Z koho přilákáte? chlapa, který nemá kontrolu nad svým pérem. Yes, true, no. Tohle je obrovská to Takže to, co já dělám, já si přidávám ty ženské a lajkuju jim hmm. zejména fotky, kde jsou třeba um, dobře oblečené. Prostě, no, jestli... proč? Protože na rovinu, mně se to líbí víc. Jo? A, takový, takový chlapů je, je, jo, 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 já si souhlasím, já taky nemám moc rád takový ty přehnaní sexuální energie a teďka já můžu, jsem úplně strašně vděčný za svoji přítelkyni, takže zdravím Lery, protože mi, já, já, já jí můžu poslat jinou holku a, a říct, hele Larry, mega, koukej na ní, on fakt dobře oblečená. A jsme úplně v klidu, víš, že A z toho, co jsme tady dneska řešili, tak úplně se cítím trošku blbě, protože v některých případech tolik neobdivuju svoji přítelkyni, takže Larry, posílám ti pusu, protože ne, uh, trošku mě to mrzí, zasloužíš si víc. <laughs> Zasluží. A to neříkám jenom, protože tady sedíme, ale že mě, mě tady z jde úplně celou dobu husy navíc. jak se o tom bavíme, jo, jo. je to hrozně jako příjemné se o tom bavit a uvědomovat si jako sebe reflektivně tyhle ty věci, já. protože je to fakt jako dobrý a jsem za ní fakt rád, Kámo, na rovinu, já, by, já mám rád mužskou energii a já mám rád, že si lidi mají rádi prostě. A já, já jsem to no, říkal, no. Já jsem vás viděl na fotce, na videu, kurva, <laughs> mega pozitivní, usměvavá holka tam, samozřejmě jo, jo. Každý, má, každý má něco, ale Spousta chlapů ti to řekne, že dva dny zpátky. frajer, velmi úspěšný podnikatel ve fitku, hej. A už má třetí manželství. Já říkám, a už mám třetí a už končím. Já říkám, tak jsem to s ním jako rozebíral. A většina těch chlapů řekne, že zjistí, že dáš jednu, druhou, třetí třeba na to manželství. Že když jde do manželství, už bys to měl dát, mm. vzít za to zodpovědnost. A jako manželství bys neměl mít deset za život. Tak. Ani pět. Tak. Jako... <laughs> Chápu, může proto, se že se člověk si může uh, zmínit jo, jo, jo. a jsem... Ne, nebudu soudit, hej, ale chápu, že někdy se to může poslat a je lepší jít dál, hmm? než se vzájemně trápit, ale dohodou. Fajn, žádné drama. A on vlastně říká, že zjistí, že si vždycky myslí, že najde něco lepšího. Hmm? Ale o tom to není. no. Že najde něco lepšího a pak zjistíš, ty vole, uh, vemu zodpovědnost za tuhle a je to fajn. Hmm. Zase na druhou stranu mi někdo může říct, no proč ty nemáš tak. Já mám tak náročný život, tak stresový život, tolik aktivit. Až o dost těší, najít někoho. Yes, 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 ten výběr no. se zúžuje obrovský, což úplně chápu. A tím, že už nejsem jako, tím, že už nejsem nějak jako, že vidím krásnou mladého holku, jo, obdivuju a miluju krásné holky, líbí se mi, uh, dokážu najít uh, krásu i na třeba ne tak pěkné holce, ale hledám už uh, tu komunikaci, tu hmm. Uh, a mám nějaké určité specifika. Yes. Takže tak. No tak super takže no, prosím skvě... lidi aby dneska chlapi <laughs> jo? jste přišli domů a... a udělejte obdiv svojí ženě, ženě obdiv. dejte jí obdiv. Ty. Jestli si někdo mází něco z tohle podcastu, tak je to rozhodně dejte doma ženě to obdiv budeme. a ať už to znamená cokoliv, prostě. A uvidíte, že budete mít lepší vztah, když začnete ženu obdivovat. Mm -hmm. Za to, že jí to, já nevím, je v, chci, to by to v těch plakách, ty mm -hmm. to to v těch plakách. To jsou tak jednoduché věci v těch stazích, Tak jednoduché věci, které lidi neaplikují. A proto se to pak tak často rozpadá, podle mě, víš. Jo. My jsme měli na, několikrát na mále s mojí aktuální přítelkyní a ona je jako, ona, ona, ona je fighterka přesně za, za, to nitro, za to, že víš, v těch, v těch klíčových chvílích řekla takový věci, které jsem si řekl, jo, je to pravda, protože ty by to bylo hrozně, jako, hrozně laciný to nechat být kvůli tomu, že jsme se nedohodli, že někdo nevynesl koš, ty vole, prostě, víš, taková pičovina dokáže let, kdy jako úplně eskalovat v úplný nesmysly. A už se stalo, že jsem třeba doma rozbil věc z nebo tohle a ty vole, to je, jako úplně mě to s**e teď, ty vole. Ale respekt, že dokážeš uznat. Hmm. To je... sereně to, sereně to, no. Ale tak je to o tom se to vzít do příště tu situaci vyřešit líp prostě. No. Takže, takže... dneska ten obdiv, přijděte večer se <laughs> svýma ženama a dejte jim obdiv, jak je jsou tak... úžasné, skvěle, a najděte na nich, co je dobré. Uh, protože na rovinu, dokážeš na každém člověku najít, co není, co je špatné. Vždycky, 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 kámo. vždycky no. na mě, na, to, na každém. Jo, jo. Tam jde o to, kam dáš pozornost. Proto já jsem nastavil sám sebe a svůj mysl a už to se mnou zažil. Já vždycky najdu a když se mi něco nelíbí, a nevím, že z něco řekl, já to přejdu. Hm? A, a hned si potřebuju nastavit, protože moje víra, že lidi jsou uvnitř dobří, co na ně můžu obdivovat, co na ně můžu obdivovat, a hledám to dobré. Samozřejmě pak zase to má i druhou stránku, že, ne, že když je to špatného moc, tak někteří lidi zase až moc hledají to dobré a já říkám, mm. lepší jako se jít každý svou yes, stranou. Jako oddělit to a Přesně tak. Ne, nic na sílu, samozřejmě, nikdy nic na sílu. Zase nemůžeš hledat v úplném úplným, v úplným nemůžeš hledat kus dobra, když tam to dobro jako fakticky není. I když by tam kousek třeba tak. byl, tak ale ne na sílu. No. Ale ještě dopověz, to bylo velmi zajímavé, jak jsem říkal, že ty ženy nemám rád, když protahují jít ven. Mm -hmm. Proč? Protože racionálně a logicky si ta žena myslí, že o ní máš bojovat, když ji neznáš. Jenom to kvůli je vzhledu. EBS, no? Jenom kvůli vzhledu. Respo. Chlap by měl zabojovat, když jde s tou ženskou ven, hmm. poznají, komunikují i o důležitých věcech. Nejenom srandičky, blbinky, ale i o důležitých věcech, jaký je tvůj účel v životě, jaký je tvůj cíl, kam směřuješ, co se ti líbí, co se ti nelíbí. Hmm. A potom, když to je fajn, by měl začít bojovat ale jenom, vů... chápeš, že ty ženy vlastně nemají rády, když to je jenom kvůli vzhledu, ale, když... ale sami to vlastně tak jako k tomu vybíjí, jako... Ne všechny, ne všechny ale většinou, většinu času se to přesně tak děje, že nejdřív chtějí zaujmout tím, jak vypadá a tohle. A ty, já si pamatuju moje první rande s mojí aktuální přítelkyní, to ani nebylo rande, byli jsme venku a povídali jsme si kámo o vesmíru. A já jsem jí řekl, hej, konečně někdo vidí věci tak, jak já. A až pak jsme začali jakoby vůbec randit a mít se k sobě nějak to. Takže vlastně dochází že mám doma asi fakt správnou ženskou. jako Neříkám to No, díky, vidím. že jsi mi to připomněl, kámo. Díky za Boom. reminder. Boom. A, a, ještě. no, ještě... <laughs> to Já taky. A já vidím, že ty fakt z toho máš radost úplně upří, upřímně, úplně vidím, jak tě to nabíjí, když ti to teďka tady říkám. <laughs> pro, a to je to, co jsem říkal, že <laughs> já miluji, když mi lidi dají zpětnou vazbu, že se něco zlepší. Mluví vidět zlepšení. A zároveň je to i tvrdé pro lidi, kteří se nechcou zlepšovat, protože já vždycky na rovinu říkám. Já nevím, jsem z roku já, já nic nepotřebuji, já nepotřebuji nic hmm. zlepšovat, úspěšná, hmm. bohatá a tak dále. Já říkám, sorry, ale můj účel je v životě pozvedávat, pomáhat. Pokud ty nevnímáš, že se má něco zlepšit, já ztrácím svůj účel. Mojím účelem je věci zlepšovat, pozvedávat. Co znamená, když v mém okolí někdo se nechce zlepšovat, tak zaprvé to vnímá jako arrogantnost. Hmm. Jako já, já na sobě pracuju, za dva týdny letím do Ameriky na další business semináře. Protože to nemá ten limit, už Einstein řekl, že využíváme 4% svého potenciálu. Hmm. To je pravda, Fůj je to kam posouvat. Takže já vždycky chci vidět lidi, že jdou nahoru. True, mám to podobně. No. A co říkáš na ten message, nevím, jestli jestli to zastěl tvůj názor. Jak já jsem říkal, že, že když je chlap po rozchodu, nebo i ženská, hmm. Já vždycky radím, a fakt každému, je po rozchodu, uplakánej, to říkám. Teď hned, mám telefon, přednou si tomu vrátě hned. A, a některé ženy z toho byly úplně, některé... Počkej, hned po rozchodu vzít je, teda telefon jako, hned. a jí... Ne, hned. Je to, Ale pro, definujme to. Definujeme to hned prostě. Přijde za mnou borec, uh -huh. prostě furt, a že jdeme tomu měsíc v z rozchodu. Mně by se to nestalo, takže nemůžu soudit, nevím. Tyme dva týdny. Mm -hmm. A já mu řeknu, jak já léčím, nebo pomáhám jim, ať se s toho dostanou. Mám telefon a domů si rande. Ale hodnotný rande, ne, nejdi se vypadat tamhle do, do, bordelu. To, to je, je přesně... nutný připomenout ještě, teda Dej, pokud to myslíš takhle. Přesně tak, Sorry. Že to je to, proč ty lidi to sral. No a pak jde si lečitko. Ne, ne, to vůbec není takhle myšlený. To, já říkám, jdeš pokeca s tou Jdeš pokeca, ano. Takže jdež... jsem se seznámil s mojí aktuální přítelkyní. Po rozchodu den de facto, nebo pár dní, šli jsme ven a mluvili jsme o vesmíru, prostě, chápeš? A pak Akecí. jsme si dali pusu tam na Vyšehradě a pak teprve jsme spolu začali, takže Akec. tohle jako potvrdu, souhlasím, jestli si potřeboval jako feedback, tak je to Antazie. true, je to true, je to true. Antazie. Dej si to tam do klipu, protože já to Potvrzuju, protože tohle je pravda. Mně se teda nestalo, že bych byl v pr... měsíce, týdny z rozchodu. Nikdy se mi to nestalo i před předchozích jako vztazích, ale rozhodně mi to pomohlo teďka a úplně mi to zase vystřelilo raketově vždycky jako dál někam. Jo. Takže určitě potvrzuju. No. Kámo, skvělý téma, skvělý téma. Jo. Nicméně, uh... Já bych se Markus si chtěl vrátit, protože je to a uzavřít jednou provždy s tebou takovou kapitolu dvojí životní, která podle mě se hrála v zásadní roli v tom, kdo se teď. A to je, že si kdysi měl, jak si začínal s tím cvičením, pak si začala repovat, byl tady projekt, který jsem jmenoval Seberevolta. Vlastně principiálně zastával velmi podobné hodnoty, akorát z jiných úhlů, jako máš teď. Hmm. Šlo v překladu o co v seberevoltě? V Seberevoltě šlo v překladu o to, že si nutil lidi, aby pro sebe začali dělat něco dobrýho a prospěšného, což v tu dobu bylo cvičení. Založil si vlastně uskupení a po republice vznikaly skupiny, které byly seberevolta, skupiny, každá měla nějakého lídra a ten lídr se tam snažil vést další lidi k tomu, aby cvičili, aby neberali drogy, nefetovali, nedělali pítiny. A vlastně já s tebe tu energii cítím podobnou mnou dodnes, jenom jako v daleko větším měřítku. Už to není jenom o tom se zvedat desetkrát na hrazdě, ale můžeš ještě v krátkosti říct, co teda seberevolta byla, co znamenala a, a, a proč vlastně skončila? Hmm. Mě velmi fascinovalo to, když jsem byl mladý člověk, a, nebo já už jsem byl známý rapper revolta tehdy. To bylo ještě před seberevoltou, sebere, tak si byl revolta, který známý, a na základě toho vzniklo. Ano, yes. A vlastně v Ostravě cvičili kluci a já říkám, tyle, to cvičení je super věc, zase vždycky potom cítím skvěle a přemýšlel jsem, jaký další projekt ještě udělám, jak více motivovat lidi právě k tomu činu. Mm -hmm. Že já jsem první svůj album Evoluce vědomí, bylo na té úrovni přemýšlení. To bylo strašně přemýšlivé album. To nutilo mm -hmm. lidi se zamyslet. Říká, já jsem se zamyslel, já jsem začal více přemýšlet. Ale víš, co je přemýšlení? Nedělání. Takže já říkám, potřebuji nějaký Většinu projekt, bylo. kde uvidím změny. A tak říkám, ty vole, použiju cvičení. Takže já jsem použil ten workout, který mimochodem tehdy nikdo neznal. No, workout byl v plenkách. Vůbec tady. nebylo žádné hřiště, ty vole. Jo, jo. Všichni sledovali jenom Hannibala Forkinga na YouTube, kde tam dělal 20 masil půl. Tam. Já jsem uh, zařídil to, že workout se rozšířil do České republiky. Samozřejmě byl tam tehdy Adam, který byl profík na cvičení, ale Adama nikdo neznal. Mm -hmm. Zvěděl sám Adam, Adam Ro. Jo, mm -hmm. a on nechtěl jít na, na sociální sítě a propagovat to a šířit. On nechtěl. Mm -hmm. Nechtěl být známý nic. Já jsem ho zvládl že pojďme použít to cvičení, aby jsme motivovali mladé lidi, aby když jdou ven, tak aby nechodili hulit na lavičky, ale aby šli cvičili A já jsem tam zastával, já chci message, aby nefetovali a neužírali se. Adam do toho přidal, to bylo jeho, Adam do toho přidal uh, cigarety a steroidy tehdy. To bylo Adamové, tyhle dvě, to nebylo moje. Mm -hmm. já říkám, fajn, můžem to tam dát. Takže já jsem byl zejména proti alkoholu. Ve velké míře, ve velké míře. A i proč, protože když mladý člověk začne v 13-14 letech, snižuje to jeho potenciál z odpovědnosti a je pomalejší. A takhle to začalo. Byl z toho extrémní boom, že já jsem byl známý raper Revolta. Adam do toho dal tu profesionálitu, protože byl dobrý workouter. Co se stalo během pár let po celé republice workoutové hřiště. Hmm. A vlastně pak to došlo do fáze... Bylo to zásluhou primárně vaší teda. Jasně. Tohle to. Jasně. Že dneska jsou, Jasně. do dneška jsou hřiště, které byly vlastně postavené na základě vašeho projektu, který to... Toto Jasně. celé spustilo. Aha. Toto... A zase můžu mohl přijít někdo jiný později, ale já jsem to zpropagoval. Já jsem tomu udělal marketing, já jsem tomu dal svoje jméno a nebýt mě, tak Adama nikdo neznal. Jak je možný teda, že se potom najdou lidi, jako u tebe v tom případě to byl Mikýř, který tě, a vlastně ani nevím za co, já jsem tu kauzu, já, jsem ji neprojel celou, přiznávám, že to neznám úplně celý, ale vlastně Mikýř tě vzal nějak do videa, nebo takhle, udělal video na to, pak jste spolu měli video, ale v čem, s čím teda měl Mikýř problém? Jo, to je přesně ten uh, problém toho, že ten člověk mě zařadil do jednoho pytle, se všema. Hmm. Že viděl nahypovaného člověka, který motivuje druhé. A jeho mysl není ještě v tak dobrém inteligentním stavu. Proč? Protože inteligentních orožených druhů je málo, kteří dokážou rozlišovat. Že jaká je definice duševního zdraví? Můj obchodák k tobě přijde domů, já tam přijdu s ním a ukážem ti, co děláme. Proč? Protože nemám co skrývat. Mm -hmm. Nemám co skrývat. Přišli jsme k němu domů, udělali jsme mu naše služby, Vzal si od nás jedno zařízení, které spoří na vodě, že já podnikám v oblasti energetiky, takže pohnáváme mm -hmm. i technologické zařízení na úspory vody. Vzal si od nás a řekl, wow, to je super, to šetří vodu, OK, to chci. Nechal si to tam, udělali jsme mu nějakou analýzu, kolik můžeme, si říká, já, ja, to je dobré, uznal to. Fajn, protože to viděl na vlastní oči, ale z doslechu, bla, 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 bla. takže oni mě přesně zařadili, mezi všechny ostatní podnikatele, mm -hmm. Keří tady někteří jsou a lákají lidi do etického biznisu, ale můj biznis je etický, proto jsem transparentní, takže nemám problém ho ukázat. I vlastně ten jeho tým, tam člověk byl, říkal mi, ty vole, my jsme nevěděli, že jsi rozumný týpek. Proč? Protože mě vidí na hypovaného, come on, let's go, ale já to myslím fakt upřímně. A dokonce Mikýř mi do očí řekl, když jsme spolu seděli osobně, ty vole, začínám věřit, že ty to fakt myslíš dobře. Proč? Protože má osobní zkušenost. Mm -hmm. Zbytek celé epizody a bonusový obsah najdeš na herohero.co lomeno herohero.co lomeno a